Ondra Vlček náhle zmizel a nikdo neví kam. Poslední video vydal 12. prosince minulého roku a ohlasy nebyly tolik pozitivní. Ondra Vlček často dával najevo, jak se svou tvorbou není spokojený a kolikrát mu až po ohlasu publika došlo, co za video vlastně vydal. Tvoje reakce, co si tu teraz dával, těž je dost zlé z toho videa, jak tak koukám. No, to je jedno z těch videí, které bych nenatočil znova, no. Já to můžu vidět 6x a pořád, dokud to nevydám, tak mi to nepřipadá. Až kým nevidíš víc lidí, že na to zareaguje. Jo. Tahle nízká sebereflexe každým dnem Ondrovu reputaci potápila hlouběji. Možná si ale říkáte, jak Ondra Vlček svou reputaci získal na prvním místě. Během roku 2015 se stal populární především na Facebooku, na kterém přidával fotky, které by už dnes nejspíš nejvtipnější nebyly, ale v tu dobu díky nim Ondra našel svoje publikum. Zhruba ve stejnou dobu začal natáčet i na YouTube. V tomhle období ohlasy na jeho tvorbu byly především pozitivní. Je úplně to ještě nevyvinuté. To bude hnusné, to je vždycky bav. Ondrova popularita začíná stoupat víc než kdy jindy. V těchto videích působil přirozeně a šlo jen o nevinnou zábavu. Bohužel to tak nejde věčně a Ondra Vlček si všímá rostoucího trendu reakcí a především strašidelných videí. Už tady Ondrovi pravděpodobně došlo, že tenhle žánr jde jednoduše a falešně nahrát. Důležité ale je, že touhle dobou spousta diváků nevěřila v pravost videa. Nicméně nad tím většina mávla rukou nebo si jednoduše dané video užila i tak. Dobře to hraješ, Ondro. Fakt dobře. 12:00, dobrý herecký výkony. Čím víc ale Ondra přitěžoval na falešnosti videí a extrémních tématech, tím víc to začínali prokoukávat i jeho mladší diváci a začali se o něj zajímat reakční kanály. Od téhle chvíle se Ondrova kariéra začíná poprvé hroutit. I přesto, že se snažil často experimentovat s různými žánry videí, tak právě videa se strašidelnou tématikou byly ty, co Ondrovi přinášely sledovanost. Na tom by samo o sobě nebylo nic špatného, ale ani za několik let práce se na samotném konceptu vůbec nic nezměnilo. Do téhle doby sice pomalu upadala popularita Ondry Vlčka, ale stále měl spoustu věrných fanoušků. To se ale velmi brzy změnilo. Ondrův vztah se slečnou, který je 13 let. Jo, nechce to vstřebat. Když tím to dítě třeba nesouhlasí, tak nikdy ty děti s tím nebudou souhlasit. Tak má ta holka obrovský cuc flek na krku, který Ondra pravděpodobně udělal. To není normální. Na této celé kauze se především projevila nízká sebereflexe Ondry Vlčka. A že mu vůbec přišlo jako dobrý nápad takový vztah veřejně ukazovat na internetu. Aby toho nebylo málo, svou jámu si začal kopat ještě hlouběji s kontroverzními videi, kde například přítelkyni stříhá vlasy. Dnešní video bude nejvíce extrémní, nejvíce emotivní. Není to z důvodu toho, že by to prostě bylo třeba jako nějak video nebo tak, ale je to hlavně proto, že prostě mám strašně zničený vlasy. Jsem říkal na začátku, že to bude emotivní video. Jednalo se pomalu o jeden z nejrozebíranějších vztahů na českém internetu. Většině lidem ale bylo jasné, že to není dlouhodobě udržitelný vztah. A i tak po déle jak jednom roce, 22.8.2020, oficiálně skončil. Kvůli tlaku, vlastně takovému celkem dost, ale opravdu dost velkému tlaku, jak rodičů, tak kamarádů, přátel, známých, fanoušků, reakčních kanálů, bulváru, televize a vlastně úplně všeho, jsme se s Verčou rozhodli, že se, nechci říkat rozejdeme, ale že si dáme takovou trošku pauzu do doby, než se tohle všechno uklidní a hlavně, než bude moct dělat všechno, co dělat může, což značí 15 let. Takže si počkám, i ona počká do té doby, než jí bude 15 a potom se domluvíme, jak to bude všechno dál. Tenhle rozchod většina lidí čekala a uzavřela se ním tak jedna etapa Ondrova života. Ovšem, ne na dlouho. Od téhle chvíle to totiž vypadalo, že Ondra Vlček nemá šanci svou kariéru zachránit. Opak byl ale pravdou. 13.9.2020 si populární slovenský youtuber Duklok pozval Ondru k sobě do podcastu. Ja by som chcel v rekaste týmto privítať samotného Ondru Vlčka. Čo bol tvoj najhorší zážitok, čo sa ti stal s fanošikom? No, nejhorší zážitek bude asi obchodních center, tam je poznáva nejvíce lidí. Byli takoví tři kluci, o hlavu vyšší jak já, tak bych řekla i tak o 2 roky starší. Čekali, jako zaplatíme jako u kasy. Přišli a jako začali tak klasicky jako nějaké narážky na lvy a takové ty věci, že na vztah samozřejmě, že jestli najdu SpongeBoba, typické věci. Okay. Potom jak jsme došli na tu řadu a kupovali jsme si něco, jsme tam měli na tom páse a ten jeden z těch jako kluků říká, proč mu to prodáváte, to je
A nejsem ten typ, který by úplně něco řekl, protože za prvé ta povaha moje není taková, za druhé nechci úplně do problémů se dostávat. Oni řvali, jako oni jsou takový, to je typ člověka, který by měl problém podle mě jakoby s kýmkoliv, sekuriták tam byl, jako u toho, přímo u toho obchodu a říká, že jako jestli se můžou uklidnit, ne? A říká něco, jako že na toho sekuritáka, jestli máš problém, tak si běž tu Verču s ním. Většinu lidí to šokovalo, protože v něm právě Ondra působil hodně skromně a vypadal, že se chce napravit. Já z těch videí, keď jsem viděl, a s tím, jak si mi napísal, tak ja proste chápem, že ty nejsi nejaký smutný, alebo čo. Len proste nešťastná, smutná existencia v týchto veciach. Lebo mne je jasné, že ty si natočil boyfriend tech túto s kamošom preto, aby proste boli kliky. Tam tohle, nič viac tohle, za tým nejde. Tohle je ono. Tom si ty úplne zabudol, alebo respektíve neriešil si, ako na to budú ľudia reagovať. Chtěl jsem, jako šel jsem tu i s tím, že prostě chci, aby mě ti lidi viděli i jinak, no. Chvíli to i vypadalo nadějně, protože krátce po podcastu, který sklidil neskutečný úspěch, začal nový obsah Ondry Vlčka vypadat slibně. Chtěl bych ještě jednou opravdu poděkovat hlavně Dukovi za to, že mi dal možnost mě tak trošku očistit, ne tak trošku, opravdu hodně očistit a dát mi druhou šanci. Diváci mu znovu po těch letech věřili. Netrvalo ale dlouho, než to všechno začalo Ondrovi proklouzávat mezi prsty. Začíná znovu dělat podobné přešlapy jako v minulosti. Začalo to působit, jako že se Ondra Vlček ztrácí sám v sobě a nedokáže se vyhnout kontroverzi. Po negativní odezvě se pokusil znovu napravit. A opět to chvíli vypadalo nadějně. Díky tomu, že vydával poměrně zajímavá a informativní videa. Už jste si určitě někdy kladli otázku, kolik vydělávají například naši čeští youtubeři. A pokud ne, tak lžete. Věřím, že většina z vás aspoň jednou v životě přemýšlela nad tím, jaké to je být youtuberem, jak se stát youtuberem. Tyhle videa měla poměrně podobnou sledovanost jako Ondrovi jiné série, ale bohužel se k ním už nevrátil. Snažil se totiž dál věnovat jeho dlouhodobě populární sérii Děsivých klaunů. Ondra na to víceméně vsadil všechny svoje karty a bohužel jako každá série to eventuálně přestalo jeho fanoušky bavit. V tenhle moment Ondrova sledovanost začíná znovu drasticky klesat. Aby toho nebylo málo, tak své reputaci nepomohl videí jako Napsal mi Jeffrey Dahmer ve 3 hodiny ráno nebo Našel jsem svou přítelkyni v popelnici. Tyhle videa jednoduše nekřičely autentičností. Na papíře to vypadá, jako by to Ondra vzdal. Dostáváme se do přítomnosti, kdy poslední jeho nahrané video vyšlo ještě v prosinci minulého roku, konkrétně 13. prosince. Podobný pattern následuje i jeho TikTok a Instagram. Je třeba zmínit, že posledně, kdy si Ondra dal podobnou pauzu, tak o tom udělal celé video. Kdyby o pauzu šlo, proč by podobné video neudělal znovu? K tomuhle si zároveň musíme položit pár otázek. Ondra Vlček často zmiňoval, že je YouTube jeho práce. Co tím pádem dělá teď? Že je z úspor, má jinou práci, nebo ho někdo živí? Upřímně, ani jedno nemusí být pravda. Ondra za poslední 2 měsíce získal přes 1 200 000 zhlédnutí. Pokud nejsou Ondrovi měsíční náklady na žití příliš vysoké, tak mu tahle částka mohla i vystačit na vyžití. Je tady jedno místo, kde zůstal poměrně aktivní. Instagram stories. Ty ale přesto příliš obsáhle nebývají. Na základě těchto stories od Ondry Vlčka můžeme jen spekulovat, že je v pořádku. Je to alespoň něco, co vyvrací fakt, že by úplně zmizel. Někdy v průběhu zmizel i celý Ondrův zmiňovaný Facebook. Tady se mi už ale nepodařilo dohledat kdy a proč. Nejpravděpodobnější je, že si jednoduše chce dát pauzu od tvorby videí a sociálních sítí. Můžeme jen doufat, že pokud se Ondra Vlček vrátí, tak to bude s něčím, kde znovu najde sám sebe. Budu rád, když zvážíte odebírání tohoto kanálu a vidíme se zase někdy příště.